Jde vás o dalšího výkladu, milí střelci, a spolu se podíváme, co vás čeká v květnu. Tak já jdeme na to. Rozhodli jste se jít svojí cestou. A tento vztah, ať je to s kýmkoliv, na jakýkoliv úrovni, je pro vás důležitý. Protože s tím člověkem vám je strašně jakoby dobře, jste s ním volný, svobodný, bezprostřední, nemusíte si před tou osobou jakoby na nic hrát. Víte, že té osobě můžete říct cokoliv a ta osoba vás žádným způsobem nezradí. I ta osoba nějakým způsobem se vám do určitý fáze také svěřuje. A je to pro vás něco nového. Je to něco, co vás dokáže hodně jakoby posunout dál ve vašem životě. Co vás dokáže nějakým způsobem obohatit. Dokážete se vyměnit nejenom informace, ale nějakým způsobem jakoby i vzájemně jakoby ty energie. Tam krásně proudí mezi vámi. Ale tahle ta osoba nějakým způsobem pořád se snaží nabujávat vám váš život. Té osobě je úplně jedno, jestli s někým jste, nebo jestli jste sami. A ta osoba pořád nějakým způsobem s vámi chce jakoby manipulovat s vaším životem, manipulovat s vaším vědomým i nevědomým. Zvláštní. Protože ta osoba nějakým způsobem pořád chce, abyste na ní, na této osobě nějakým způsobem pořád byli závislí, abyste na tu osobu pořád mysleli. Ta osoba vás nějakým způsobem dokáže jakoby i provokovat. Ale mějte na paměti, že tahle ta osoba to dělá jenom z určitýho záměru, že je to jenom nějaká určitá hra. Protože ta osoba ve své podstatě je tak pokřivená a ve své podstatě jakoby nemocná tím, že od této osoby nemůžete čekat nikdy nic opravdu upřímného, něco, co by kromě lží, falaše, intrik a manipulací nějakým způsobem, tak to je jediné, co od této osoby doopravdy jakoby můžete čekat. Ale nic víc jakoby pozitivního ne. Protože tahle ta osoba vždycky bude nosit takový jakoby masky, a dávat vám, právě chtít vám dávat ty iluze, aby vy jste tím iluzím jakoby nějakým způsobem propadli, uvěřili. Ale tohle vy už dávno právě neděláte. A ta osoba se nějakým způsobem jakoby z vašeho pohledu, vy jste šťastný a vy jste teďkon tam, kde jste chtěli být. Tahle ta osoba se jakoby nějakým způsobem, jakoby máte pocit, že se vyoutovala z vašeho života nějakým způsobem sama. A že vy tuhle osobu už nemáte potřebu řešit, protože teď máte tuhle tu jakoby osobu ve svém životě a takhle vám je jakoby vlastně dobře. A pro někoho to znamená, jakoby, pro jednoho z vás to znamená nový život, nový začátek s novým partnerem nebo partnerkou. Ale tenhle ten člověk se jen tak prostě nevzdá, jen aby vám škodil. Pořád ho to bude nějakým způsobem prostě bavit.
I když se připravte na to, že to pojme ještě víc dětinskou formou, než jste od něho mohli očekávat. A to je jenom jedna informace pro jednoho z vás. Budete mít víc energie. Budete mít více, budete cítit více podpory, více opory. A s tím novým člověkem nějakým způsobem ukáže vám jiný pohled na život a jiný pohled i na vás samotný. No já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.